Sakra, že ta páteční hlídka vždycky musí vyjít na nás. Máme smůlu. No a nemáš to fuk? Stejně by si když tak byl z ostatního hospodě, no, a požila bys jich držku. Tak to je tak lepší, ne? No jo, asi máš pravdu, no. Tak jdem. Bez tak tady bude klid jako vždycky. Pochopitelně nikde nikdo, jako vždycky, já nevím. Ale víš co, jen tak pro srandu jim tam vypal pár střel. A ti říct, že jsme tady, ne? Tak pozor, na můj povel, pal! Paráda, není na to si pořádně zastřílat. No to by stačilo, pojď. Nebo se budu mít akorát průser. Pojď, jdem zpátky. Slyšel jsi to? Já mám pocit, že tam... Tam se někdo mihnul. Určitě se tam někdo mihnul, rychle za mnou, dělej! Co jančíš, máš vidiny, ne? Ježmarja, dělej, pokrop to, jsou všude kolem nás! Jsou všude, dělej, střílej! Přebíjím! Tamhle, za to budovou, tam je, aaaaaa! Ne, ty hajzde do toho říká už, aaaaaa!